Čau, vítejte u dalšího videa 2 na 3. Dneska budeme kreslit a rozhodli jsme se na to vyzvat umělou inteligenci. A jako umělou inteligenci myslíme co? Myslíme tím hru, která se jmenuje Quick Draw a najdete ji normálně na Google. Jeden z nás bude kreslit a umělá inteligence to musí uhodnout. A bude to komentovat, co zrovna vidí. Takže když třeba Dave bude kreslit kolo a bude tam kreslit takhle čárku, tak ona bude říkat čárka, pes, kočka a tak. Dave to musí nakreslit tak, aby to umělá inteligence uhodla. Musím nakreslit donut. A vždycky všechno musíš nakreslit pod 20 vteřin. Já nevím kreslit ani normálně, Míši, to bude ještě horší, takže jako chápu, takže jedem. Dřív nakreslíme kolečko. Potato? Za 6 vteřin. Za 6 vteřin, jsem fakt moc dobrý. Harfa? Jak mám nakreslit harfu? Nevím pořádně, jak vypadá harfa. Ale to je takový to jako... Jo, no, je to takový divný nástroj. Tyma čárkama uprostřed. Jo. Ale myslíš si, že to je chleba? Myslíš si, že je to rukavice? Jako podle toho bych to nepoznal, jo? Proč furt vidí chleba v tom? No. Proč tam furt vidí chleba? Ty jsi dal všechno, Dave. Tada. Tada? OK. Tak jo, tak kdo bude kreslit? Já nebo ty? Tak ty, protože teď je tam stetoskop. Dobře, tak jo, tak budeš mi mou moje. Tak kde? Budu tady nebo? Ježišmarja, už musím kreslit, já jsem dal tu vykla. Stetoskop, stetoskop. Jak to vypadá? Já nevím. No, a tak a ty uši tam jsou. Ještě tam udělej toho doktora s tou nemocnicí, aby to poznal. Seahorse. Jak úplně tři tečky, no vlastně. Ej, promiň, ale to bys poznal, jakože jste to skol. No, to nevím. I see planet, je to planeta. Tak to se ti úplně... Tak bylo to dost těžké teda. Tak. Hele, tohle bude peří. Father, nebo father. Cože? Ty to vypadalo jako list? Teď mám znovu vypadalo, já jsem si říkala, že to vypadalo. OK. Ale teď mám nakreslit hurikán. To je takový to, že můžeš dělat jenom prostě. Yes, tyro. Wow, hezky. No nic, Dave mě porazil, takže já myslím, že teď je řada na tobě. A pozveme sem Davea. String beats. Co je stringy? Není to taková ta jako fazole, taková ta dlouhá? Yay! Koruna je hodně jednoduchá. Koruna je hodně jednoduchá. Ta otázka je, jestli zase chleba. Schody, tohle jsou schody, prosím tě, jo? To je jenom bys. OK, stairs. Schody, to je hey, schody jsou tam, jo, ale schody jsou tamhle někdo, ono to ukazovalo schody úplně na všechno. Tam prostě uděláš takový boxík a ono ti to řekne, já to schválně zkusím prostě. OK, tak ne, tak máš dobře, možná je to někde. jako, tohle je prostě, tohle okay. Jsou prostě schody. OK. Udělal jsem schody. Má docela fantazie, musím říct. Jako hodně, no. Hodinky na zápis. Wristwatch, OK. Jak to, že nejsi sure? Tohle je jako hodně... Tak to promiň, ale to je hodně... Jo, víš proč? Oni všichni dělali rozheflí. Ještě na ruce prostě poznají. Ale víš proč, že oni to stihneš za 20 vteřin nakreslit i ruku. Evidentně jo, ale víš co, ten problém je, že všichni to dělali rozhodnutý. Nicméně, moje rozhodnutý hodinky vypadají takhle. Takže Dave, pojď sem, ty jsi vyhrál celou naši challenge, jsi všechny strávil. To je jako normální, že vyhrávám tady challenge. A Matyáš byl... A Matyáš byl druhý, protože měl jenom jednu špatně a protože tady to vůbec není, to je úplně hloupý totiž. No a tady bych to ukončila, mějte se krásně. Počkej, jak ukončila? Kolik měla ty? Já už jsem to zapomněla. Kolik měla? To je takový to tak malý číslo, že už se to ani radši neříká, že jo? Ne, já myslím, že Naomi měla jako dost. Hele, Dave, zvládne právě. Počkej, kolik to bylo? Jo, já to jo. Já moc děkujeme za sklídnutí tohoto videa, když tak přihlašte odběr, dejte like, pokud se vám video nelíbilo, tak dejte dvakrát dislike, nějaký koment a tak dále. My se těšíme, zatím čau.